Kene, nebudou se tu zvířátka nudit, když budeme pryč? Všimnou si nás jenom, když se otevře konzerva. My se nikdy nikam nedostaneme, kromě procházek. No vážně, kdo se prochází ve městě? Tohle chci hrozně vidět. Ken, to bylo tak děsně romantický. Víš, že mi chlapi moc... ano! Jak jí políbil na rozloučenou? To rvalo srdce! Jsem jen ráda, že jsme nešli na mručení. To vypadalo dost strašidelně. No, znám větší hrůzu. Umím větší. Ty jsou roztomilé. A co tyhle? To bychom spolu ladili. To jsou figuríny. Tak divný. Nejlepší citronádovna v Malibu. Ty vždycky víš, kde to mám ráda. Co? Dnešek byl krásný, Barbie. To tedy ano, ale pojeďme za zvířátky. Vždyť celý den trčí doma. Myslím, že jsme neminuli jediné místečko. Asi mě to oslnilo. Jaký den! A hlavně, že jsem ho strávil s tebou. Doufám, že tu moje holčičky nebyly beze mě smutné. Stýskalo se vám? Mně se stýskalo. Asi prospali celý den. To je nádhera.